हेलो एभ्रिवान सबैजनालाई नमस्ते आज पनि म टक्क भन्नुपर्दा आज चाहिँ चेक रिपब्लिकको प्रोग्राम छ यहीँको मान्छेहरूको मेरो फुल भलक हेर्न सक्नुहुन्छ तपाईहरुले थाहा छैन हैन रोसिम यता हेर्न यो चाहिँ सेन्ट्रम हो कादनको सेन्ट्रम गाइस सेन्ट्रम Village हेर्न यस्तो राम्रो छ गाइस यस्तो राम्रो वाउ पैसा हुनु पर्यो के सब थोक पाइन्छ हेर्नुस् हामीसँग 200 थियो अनि फेरि मार्बिन म खेल्थ्यौं त त्यहाँ त्यही हो ले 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 मेरो बुढो माउ छोरो मेरी पुकुली कान्छी छोरी यता हेर्दो रुसिम आज कहाँ जान लागेको तिमी मेलीमा मेली के का मेली भन कहाँको मेलीमा कहाँको मेली हो दाजु लैजानु मेली रे गाइज तपाईले बुझ्नु भयो भएन मेली भन्ने मलाई कमेन्ट गर्नु फुलै फुल दिन्छौ कि काडै काडै दिन्छौ वाउ सो ब्युटिफुल anu त के यसो नो मानी आइज अनि रेसर वहानी तेन गोजी आल्दिन फेरि यस्तो गर्ने है गरा अब हेर त्यस्तै गर है ल भयो मम्मी के गर्ने हो र फोटो ए पहिला म त भिडियो भने हैन त्यतै आम भनेको तर मेला त छ हैन मेला त पछि देख्नु यो त बबल कत्रो बनाछ हैन पाल्टीमा आइछ गाडी वापस भिडियो आउने यसको साथमा Grazie bubbano. रोसिम तिमी कतिको एक्साइटेड हौ ह I am so excited.
वाउ किन साह्रै भन नि के भनेको वाउ गाइजहरू ल हेर्न सक्नुहुन्छ वाउ कति ब्युटिफुल बच्चाहरूको लुगा यतातिर ख्याप छ ख्याप तपाईँहरू खेलाउन चाहनुहुन्छ जे भन्नु त्यही छ त्यही छ जे भन्नु त्यही ट्राभल कति क्युट छ नेपाली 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 बच्चाहरू खेल्ने वाउ क्यूट हो गया ओ गाइस मेरो छोरो हराए कता गए तिनीहरू Šmoulí sen právě startuje, přivítáme šmoulíky velkým potleskem. No a pojďte si s nimi plácnout. Pojďte je pozdravit, pojďte je přivítat mezi... Takže 4 kousky. A to sedíčko? Dobrý, zase to můžeš hádat. Já ti na ně dám sáček, jestli budeš potřebovat. A dávala máte. Ujdeme. Dobře, zeptám se, kolik ti je let, Míšo? 6. To sedí. To sedí. Jak se jmenuješ příjmením? Kraus. To taky sedí. Jak se jmenuješ jménem? Míša. Míša nebo Michal? Míša. Míša, to taky sedí. Míša Kraus, zatleskáme mu, přátelé. Kluci, holky, kamarádi, tady máš poukázku. Udělal jsi fotečku, vyfotili jsi to. Ty máš rodiče nebo někoho? Tam. Jo, vyfotili jste se, udělali jste si ho. Výborně, skvělý. Takže my ještě jednou gratulujeme, děkujeme. A Míšo, na tobě bude, abys nám vylosoval jednu cenu útěchy pro někoho, kdo je trošku smutný, že dneska nic nevyhrál. A ty máš šťastnou ruku. No a je to Lukáš Žurek. Lukáši. हाँ के देखेर टोलाको रुसिम के देखेर टोलाको Sosis.
Co dobrý? 5:30. Jo, no. Quay đầu nát kia là có xe vào gà rồi. Lo ta đây ngồi. हेर्नु गाइस यहाँ तान्न नसकेर बिजोग छ के यहाँ खेल्न पनि मन लाउने बिचराहरूलाई गाह्रो छ जाने के रेंज के हो सिमो छ सिमो हो र भयो के छोड ल्याउ यो राख गरे क्या ओइ ये तेरे साथ नहीं तो नहीं लु गाइस आउँदैन र यो बिजोग छ ल हैन ओ देऊ उलाई देऊ Vivian. Oh. Dobrý den. Dobrý den. Na tom, Jo. pódia. Co je, tlačíte tady přes všechny děti, tak tady z toho výborně. A tady nám vylosujte. Tak, výborně. Pískejte, jásejte. Je tady neuvěřitelný. S námi je fajn, zapomeň na starosti, s námi je fajn. A zpátky. Rozhýbej svoje kosti, s námi je fajn. I tobě bude To je skvělý a chytreme mikrofon a dolů a nahoru. s námi je fajn, s námi se každý baví. A gdzie to jest to? Córa, poty, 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 poty. Oi, ai, ráno, oi. उता पुरै सिरा कोडेर मोबाइल हेरे बाउ चाहिँ पार्टी लाग्यो हाय हाय नानी खानु मान्छे हाँस्थ्यौ ल हाँस्थ्यौ ल ल ल रिसाइ हवाइसित अरे अरे म्याउ मलाई देखेपछि हाँसिहाल्छौ नि हैन हाँस्थ्यौ ल कुट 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 हात्यो होला कुट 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 हाँस्थ्यौ जो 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 Šmolího světa. Kluci a holky, chtěli byste? Co to máš v ruce, Šmoulinko? Co to je? Kamarádi, poznáte to? Kluci a holky, že mi to dneska sluší. Já se na sebe ráda dívám ve svém zrcátku.
A ono je kouzelné. Mám se zvednout. Přivítáme šmoulíky velkým potleskem. Pojďte si s nimi plácnout. Tancuj se mnou, úsměv velký, A pojďme, tancujeme s námi. Pojďte všichni. jsme tu pro vás, jsme tu holky, ruce nahoru a holky, šmoulí se právě startuje. Pojďte všichni. Ruce co nejvíc. Pozor, ať vám nespadne, ať z toho nemáme spíš šmorůvkovou marmeládu. Pěkně předáváme šmorůvku, no vám to jde výborně. A protože máme pěkně dlouhého hada. Jo. Co je, tlačíte tady přes všechny děti, tak tady z toho výborně. A tady nám vylosujte. Tak, výborně. Skvělý. A je to... Prosím. Amo, to jsi ty. Ještě chceš? Kluci a holky, zastavit stát. Já už tady jednu takovou šmorůvku. Ahoj kluci a holky, jste připraveni na pořádně bláznivou jízdu? Budeme tancovat, soutěžit a užívat si parádní show s kamarádem Vikim a také oblíbenými šmouly. Tak pojďme na to, šmoulí, jízda právě začíná, veliký potlesk právě přichází, kamarád. Kluci a holky, ještě jednou krásné dobré odpoledne, ahoj! Já vás ale vůbec neslyším, ahoj! Kluci a holky, pokračujeme naší šmoulí mini diskotékou. No a já se vám ještě jednou představím, moje jméno je Vicky. No a společně se mnou na šmoulí. Výborně. Potom dáme palečky před sebe, jako když dáváme like. No a nesmí chybět také nejlepší tanečnice z naší šmoulí vesnice. Přivítáme také Šmoulinku, pojď za námi. Ahoj. No a kluci a holky, máme pro vás další várku písniček, také soutěží o ceny. Kamarádi, těšíte se? No a protože jste nám pomohli splnit velký a cvičíme. Zacvičit a zatancovat, zacvičit a i zaspívat. Výborně. A ukazujeme. Pro kluky i pro děvčata, zkrátka pro všechny. A otočka. Dětský klub, A ukazujeme. kdo chceš najít kamarádi, že chceš, tak tam do něj vstup. Vyskočíme, tleskneme. A zbytek už budete tancovat podle Vickyho.